S jediným tiketem televizní Bingo Nova můžete tento týden vyhrát 7 milionů 300 tisíc korun, ale i auta, zájezdy, další věcné ceny, prémie a okamžité výhry. A také až 500 000 korun svíčky magnézia a matony. Bližší informace na etiketách. Nejvíce šancí a největší výhry s jediným tiketem. Televizní Bingo Nova.